Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je bezpečnostní expert pan Jan Skalický. Pane Skalický, přeji vám dobrý večer a vítejte opět po nějakém čase na vlnách Svobodného rádia. Pane Skalický, slyšíme se, já vás neslyším. Já vás slyším dobře tentokrát. Já vás taky slyším dobře, takže jedeme teď po telefonu a zkusíme to potom, potom to zkusíme, jestli ten Skype se neobnoví nějakým způsobem. Přesně tak. Takže ještě jednou vítejte na vlnách Svobodného rádia a můžu si říct, že včera byl výpadek sítě, takže jsme nebyli slyšet na některých těch webech, protože tam byly výpadky sítě. Dneska už to vypadá, že to jde všechno dobře. Takže my jsme se domlouvali o tom, že tady se budeme bavit o dalších nebezpečích, anebo spíš o nebezpečích, které hrozí našemu obyvatelstvu v souvislosti s tím, co se děje. Ale vy máte nové informace, které já jsem neměl, tak já bych prosil, abyste je posluchačům tady sdělil. No, dočetl jsem se jaksi na ruských médiích, konkrétně RIA Novosti, že bylo to zveřejněna zpráva 24., že ve dnech 20. a 21. 10. byly zaznamenány další 4 výbuchy, tentokrát v oblasti Vyborgu, v oblasti, kde jsou položeny Nord Stream 1 a Nord Stream 2. K tomu bylo vyjádření nějakého finského seismologa z Helsinek, který víceméně zaprvé tam uváděl přesné časové údaje těch výbuchů a potom tam dával odhad, že se mohlo jednat o výbušninu v síle 50 až 100 kg TNT, to znamená velmi podobné výbuchy tomu prvnímu teroristickému útoku na ty Nord Streamy, které byly tenkrát v oblasti nebo v blízkosti výsostných vod Švédska a Dánska. Takže je vznikla obava samozřejmě, že se jedná o další teroristický útok na to, aby ten plynovod byl nějakým způsobem ještě obtížněji opravitelný, s tím, že samozřejmě podrobnosti k tomu v té době nebyly zveřejněny, dneska jsem nic nenašel. Otázka je samozřejmě tady pravděpodobně, jak si to ovečkám nebude zpřístupněno, toto informace popřípadě bude zpřístupněna s nějakou další omáčkou. No, já jsem to právě vůbec v našem tisku nezaregistroval a popravdě řečeno neměl jsem ani čas koukat na něco jiného. Takže ono to je tak přesně podobné tomu, co se dělo tam v tom prvním případě, že jo? Bohužel přesně ta. A jak říkám, podrobnosti k tomu nejsou. Zda se jednalo o výbuchy jen tak, nebo výbuchy cílené na zničení těch trubek, to samozřejmě ani ta zpráva neuváděla. Nicméně samozřejmě rozhodně to klidu nepřidává a jistotám Evropě také ne. To znamená, bohužel o to ten náš jaksi pořad je, bych řekl, aktuálnější, než bychom sami chtěli. My jsme tady zažili, jak už jsem o tom hovořil, výpadky. Nejdřív měl T-Mobile problémy, dneska ráno měl problémy celosvětové WhatsApp, předtím včera vypadly nějaké ty internetové sítě, takže byly ty, pane Skalický, je to všechno jenom náhoda? A nebo to je něco, co se na nás tady chystá? Co myslíte? Já jsem toto sledoval, ty reakce na ty výpadky sítí celosvětové. Já jsem to sledoval trošku na Facebooku a na Twitteru. A tam samozřejmě některé hlasy se ozývají v tom smyslu, že to může být jaksi odpověď na ten útok na tu infrastrukturu energetickou, to znamená na ty plynovody. A že by v tom nějakým způsobem, že by v tom mohlo být hledáno nějaké odvetné opatření. Zase bude z toho nějaké určitě šetření, nějaké výstupy a bohužel pro nás jako pro občany to bude filtrováno, otázka, co se z toho dozvíme, ale každopádně jako zase radost z toho nemám a klidný z toho vůbec nejsem. No tak to já taky ne. A já jsem říkám, to se to dozvíjel až od vás. A zeptám se vás, jestli nemáte informace o tom, jestli už jsou nějaké výsledky vyšetřování toho prvního teroristického útoku na ten Nord Stream 1 a Nord Stream 2, protože kdyby to byl Nord Stream 1 nebo Nord Stream 2 1, tak by se to mohlo svádět jako na nějakou náhodu, poruch a tak dále, ale když vybouchly oba dva, tak je to evidentně cílené. Já jsem se nikde nedočetl,
Jediné, co jsem se dočetl vyjádření Bidena, že to Spojené státy budou vyšetřovat. No tak to je moc hezký, to je jako kdyby chtěli Němci vyšetřovat bombardování třeba Varšavy nebo Coventry. Jistě, tam jde o to, že vyšetřování se ujalo Švédsko, protože to bylo poměrně ve blízkosti švédských výsostných vod. A pokud vím, tak byl nedávno skandál v Bundestagu, protože němečtí poslanci se dozvěděli od spolkové vlády, že výsledky vyšetřování nebo informace k vyšetřování, které obdržela spolková vláda od Švédů, jsou natolik nebezpečné nebo natolik rizikové pro bezpečnost Spolkové republiky, že nebudou sděleny ani poslancům Bundestagu. No sakra. To znamená, že poslanci, najdete to na YouTube, najdete to i na Google, tuto informaci. To znamená, že informace o tom, kdo, jaksi majetek, který patřil Německu a na kterém je Německo klíčově závislé, kdo vyhodil do pověcí, tak je to natolik citlivé pro bezpečnost země, že poslanci, kteří rozdělují peníze a tvoří v Německu zákony, to nesmí vědět. Já se domnívám, že jsme se dostali za rok 1933 bohatě, jo, že prostě ten Bundestag se skutečně stává nějakým přívěškem, který je jaksi nezajímavý pro ty vládnoucí struktury a že ti poslanci jsou víceméně bráni v současné době v tom Německu asi jako obtížný hmyz. Stejně jako u nás. No, tak jako u nás pouze někteří poslanci jsou bráni jako obtížný hmyz, druzí poslanci jsou tolerováni jako bych se takový užitečný hmyz typu jepice, to znamená velice krátká doba životnosti, splní úkol, umře a bude nahrazen jiný. Jo? Umře politicky, zaplať pánbu ještě. Ještě se u nás neumírá fyzicky, ale umírá se politicky. To znamená, že to nebezpečí toho konfliktu s těmi následky, o kterých teď budeme hovořit, tak se tímto činem ještě znásobilo. Není to tak? Nepochybně, ale hlavně oddálila se možná řešení, protože ty Nord Streamy samozřejmě, jejich uvedení do provozu by do jisté míry vyřešily situaci Evropy katastrofální, co se týče energií. Ve chvíli ty Nord Streamy nebudou fungovat, no tak pochopitelně představa, že se to zachrání přes skapalněný plyn, protože není dostatek splynovacích zařízení pro Evropu, tak tato představa je mylná, i když samozřejmě ten skapalněný plyn se bude dovážet jak z Arábie, tak ze Spojených států, tak se samozřejmě bude úplně dovážet z Ruské federace, z těch přístavů Ustruga a Sabeta, odkud ta flotila vyplouvá, což si každý může ověřit na tom námořním radaru. Takže prostě tenhle ten způsob zásobování nebude stačit, navíc tenhle ten způsob zásobování plynem je neuvěřitelně drahý, takže víceméně ty důsledky budou jak pro domácnosti, tak pro průmysl, tak pro ty státy samozřejmě v neuměrné ceně toho plynu. Takže říkám, jediná šance je asi to potrubí Nord Stream 1, Nord Stream 2 momentálně mimo provoz. Co se týče tranzitu přes Ukrajinu, tak tam je otázka času, kdy všechno skončí, protože pochopitelně ta válka dále eskaluje a to fungování toho, že prostě někdo dodává plyn přes území, se kterým bojuje, to šlo víceméně v době, kdy to byla jakási proxy válka, ale ve chvíli to bude doopravdy válka, ze všem všudy a bude eskalovat do nějakých krutostí, tak samozřejmě toto fungovat nebude. A jediný, co nám zbyde, bude jakýsi plyn, který půjde přes vyděrače Erdoána a ten si to samozřejmě pěkně užije a samozřejmě na nás, jako na Českou republiku, toho plynu zbyde na prosté minimum, po případě žádný. Přesně tak, já s toho taky. A teďka z toho vyplývají další věci. Například už jsme tady zažili, bylo to řečeno v Praze, to bylo, že to byla porucha nějaká, ale byl to krátký takový blackout. Odborníci tvrdí, že při eskalaci toho válečného napětí nebo té války na Ukrajině a eskalaci toho odmítání těch energií v podstatě, tak může dojít k nedostatku
elektrického proudu. A já jsem dokonce někde četl, že není vyloučeno ani, že budou odstavovány. Tak, už to jde. Tak, pane Skalický, já jsem tady hovořil o tom naposledy, že tady už bylo výpadek pole poruchy blackoutu, ale dokonce jsem četl, že můžeme očekávat ty blackouty častěji a dokonce i vypadávat telefonní sítě, protože nebudou mít elektriku ty retransační stanice. Jak vy vidíte nebezpečí těch blackoutů? No, tady elektřiny zatím máme poměrně dost. Pominuli samozřejmě tu šílenost s tím takzvaným zastropováním cen, což neuvěřitelně zatíží zadlužení nebo zvýší zadlužení České republiky, tak elektřiny je zatím dost. Problém může vzniknout s plynem, protože my sice tvrdíme, že máme zásobníky skoro plné, že zásobníky nejsou naše, plyn v nich není náš a trubky, které k tomu vedou, také nejsou naše. To znamená, tady může dojít v České republice k nějakému velmi nepříjemnému překvapení ohledně plynu. A ve chvíli, kdy nebude plyn, protože bohužel tato země se od 60. let 20. století plynofikovala, takže 50 let máme za sebou budování infrastruktury na postavené na zemním plynu, tak samozřejmě lidé se budou snažit, i firmy, hledat řešení. A to řešení bude v tom, že začnou topit elektrikou a ta síť spadne v důsledku toho, že bude přetížena. Takže to může být spíš jaksi sekundární takový dominový efekt, že prostě spadne do zásobování nějakým palivem, tak ta energie samozřejmě bude braná jako záložní řešení a ta současná síť to nevydrží. Takže tam samozřejmě ten reálná šance toho blackoutu je právě v tom buď lokálním nebo celkovém přetížení sítě v důsledku výpadku zásobování jako jinou energii. Samozřejmě to, k čemu došlo, to je ta vyhláška nebo to nařízení vlády o zastropování cen, tam se vím, že jsou lidi, zejména mladí lidé, v klidu, protože to samozřejmě bude znamenat obrovské náklady pro stát, který víceméně bude hradit ty rozdíly mezi tou jaksi burzovní nebo tržní cenou, která je nesmyslná, a tou cenou, za kterou je to zastropováno občanovi, potažně firmě. U elektřiny je to úplně na hlavu, u toho plynu, tam vidím ještě jiný problém, že ten stát není schopen ten plyn za ty peníze vůbec nakoupit. To znamená, tam víceméně to poukázka na to, aby stát doplácel ten rozdíl mezi tou regulovanou a tou tržní cenou, víceméně en bloc jako blankošek jakýsi, kde nevidíme pomalu nakonec, kolik to ten stát může stát. A samozřejmě ten stát peníze volné nemá, ten stát se na to bude muset půjčit, protože je vysoká inflace, tak bude ty půjčky bude muset vysoce úročit, jak si ten dluhová služba bude drahá a samozřejmě to zatížení těch budoucích generací bude o to šílenější. Takže říkám, budu se zejména mladým lidem, kterým prostě tato republika musí přetočena v tom zadlužení, takže nějakým způsobem se proti tomu nestaví. Ano, oni jsou v celku klidu, to je pravda. Ale ono to totiž, když nebude dostatek té elektriky, která bude třeba uměle udělaná, tak ono to má souvislosti se vším. Například s dodávkami vody. A já jsem se bavil s panem Alešem Přichystalem, který psal knihy o přežití, a on tam psal, mimo jiné napsal novou další pokračování Přežít nebo zemřít, budu se s ním chtít spojit, tak jsou velmi nebezpečné potom do přerušení dodávek vody, pane Skalický. To je tragédie by byla. Umí si to vůbec lidi představit, co by to bylo, kdyby přestala téct voda? No, obecně dodávky vody udělají z měst past. To znamená, ten, kdo je na vesnici, ten, kdo má kopanou studnu a může do ní hodit kýbl a vytáhnout si vodu na rumpálu, tak bude vítězem celého dění. Ve chvíli, kdy někdo bydlí ve věžovém domě, který má 20 pater, je závislý na výtahu, třeba ještě ani není zdrav, nebo trpí nějakým bohovým postižením, výtah neexistuje, protože nejde proud, nejezdí,
A teď samozřejmě skončí zásobování vodou, tak ten jeho byt se pro něj stává pastí. Ano. Takže pochopitelně v případě, že se bude schylovat k nějakému takovému průšvihu, že by byly přerušeny dodávky elektrické energie, čímž pádem z toho samozřejmě plyne přerušení telekomunikačního provozu, protože spadnou mobilní sítě, to mají většinou baterky na 30-40 minut, spadnou dodávky vody, vypadne čištění odpadní, vod, to znamená řek a příček se stanou odpadní stoky, tam ty vody přetečou, že jo. V obce, které mají takzvanou tu moderní kanalizaci, tu podtlakovou, no tak ty samozřejmě začnou tonout výkalech, protože ty bez čerpání samozřejmě se vůbec neobejdou, to je vynález moderní doby, který samozřejmě ta spádová kanalizace bude znamenat, že ty fekálie budou někam odtýkat a někde prostě do toho vodního toku vtýkat, bohužel nečištěné, nicméně bude to nějakým způsobem tím spádem fungovat, ty tlakové nebo podtlakové kanalizace samozřejmě skončí. Takže tam zase je potřeba nějakým způsobem řešit, co s fekáliemi, jestli nějaké zahradní budky si vykopat a podobné věci. Ale přitom jsme zase u toho, že prostě město a Pavlové sídliště se stává pastí a kdo bude moci, tak by samozřejmě z toho poměl vypadnout. To znamená vypadnout na chatu, chalupu, opustit ty objekty. O to důležitější samozřejmě se stávají mezilidské vztahy, jestli tam někdo má nějaký majetek, tak je potřeba nějakým způsobem začít komunikovat se sousedy, ukončit sousedské spory a nějakým způsobem vytvořit nějaké party, aby prostě, když pět partají z baráku vypadne a šestá se rozhodne tam zůstat, tak aby byla ochotná hlídat i ten majetek těch sousedů, třeba zase za nějakou výhodu, udělat nějaké sousedské party právě v těch místech, kam se ty lidi budou evakuovat, já v těch chatových osadách, těch obcí, kde mají chalupky nebo něco podobného, u rodičů, prarodičů, to znamená tam, kde budou chtít nějakým způsobem přežít. Samozřejmě je potřeba myslet na to, že ve chvíli, kdy nebude elektřina, bude pravděpodobně nedostatek pohonných hmot, to znamená první, co odejde, bude zásobování naftou z toho prostého důvodu, že jestliže odejde zásobování plynem, řada firem a podniků a bytových kotelen a podobných věcí bude mít snahu přejít na vytápění extrahlavním topným olejem, což je nafta. Takže první, co skončí samozřejmě, a to už se i na evropské úrovni se varuje, že může mít problém se zásobováním naftou, protože nafta je alternativou k vytápění plynem. Ta záměna v těch kotlích je poměrně laciná. Na AliExpressu si můžete koupit naftový hořák za pár tisíc dolarů k velkému kotli, třeba 500 kW. A bude vám to fungovat pro připojení, takže tam samozřejmě už i řada firm současné době na to pamatuje a třeba ty hořáky si pořizuje do rezervy, kdyby ten plyn nebyl, tak aby mohly vytápět ty své budovy. Takže první samozřejmě bude nafta, benzín bude následovat, protože pochopitelně zase, jestliže nebude nafta, tak lidi vytáhnou nebo nějakým způsobem budou užívat více benzínová vozidla a ten benzín samozřejmě z těch čerpacích stanic zmizí také. To znamená, zase, jestliže budu počítat s tím, že se nějakým způsobem budu z toho města potřebovat dostat, tak mít někde nějakou zásobu těch pohonných hmot, protože v té době je nekoupím, navíc nepůjde-li proud, nebudou fungovat čerpací stanice, pohonné hmoty nenačerpána, ani kdyby tam náhodou byly, protože pochopitelně to čerpadlo je elektrické na ty pohonné hmoty. Takže nikoho nenávám, samozřejmě porušoval požární předpisy, které omezují nebo nějakým způsobem zakazují skladování hořlavin v bytových domech. Nafta se skladuje lépe, protože není hořlavinou první třídy. Benzín se skladuje daleko hůře, navíc je to třeba problém plastových nádob, kde hrozí elektrostatický výboj, to znamená dát benzín do plastové nádoby, která není pro benzín určena, je skutečně vážné riziko, protože tam hrozí elektrostatická jiskra, která... Pane Skalický, prosím vás,
Tady mi píšou lidi, že to tam strašně chrčí. Já to teda neslyším, jo? Ale že to tam strašně chrčí, že se to nedá po tom Skypeu poslouchat, tak nás prosej posluchači, jestli byste nemohli radši zavolat na telefonu tam, že to bylo dobré. Dovolat. Dobře, zavolejte mi radši po telefonu, já vypínám Skype. Už volám. Tak, halo, slyšíme se? Ano, slyšíme se, volám. Tak, teď je to čistější, já bych poprosil naše posluchače, no oni mi to nedají možnost vědět, protože když ten telefon tady máme v provozu, tak já nečtu ty SMSky. Ty SMSky. Tak. To bude dobrý. Takže v podstatě, teď se to zase ozvalo, já to vypnu. Pane Skalický, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tak vy jste skončil tím, že když nebude elektrika, za chvilku nebude ani nafta, nebude benzín, protože ty čerpačky nebudou moc ten benzín, i kdyby tam byla ta nafta, tak nebudou mít elektriku na to, aby ho pouštěli. Přesně tak. Nebudou potraviny, protože samozřejmě obchody mají elektrický systémy, elektrický kasy, elektrický chlaďáky, elektrický mrazáky, to všechno se znehodnotí. Že? Málo který obchod má generátor záložní nebo záložní to elektřiny. Takže tím pádem, nebo ty supermarkety určitě ne. To znamená, že zase jsme před jaksi problémem, jaksi co s jídlem, že jo? Je potřeba nějakým způsobem pokud možno se předzásobit, samozřejmě nechci šířit paniku a nechci nikoho nutit, aby něco kupoval, ale asi každý by měl mít zásobu na 14 dní měsíc nějakého jídla, kterému vyhovuje a které vydrží. Samozřejmě není možné, aby to jídlo obměňoval tím, že ho bude vyhazovat, ale je potřeba mít nějaké konzervy, nějakou rýži, nějaký cukr, nějaký med, to znamená tak, aby vystačil s těma potravinama nějakou dobu, počítejme 2000 kalorií na den, když zrovna nesportujete, tak, aby ty kalorie nějakým způsobem měl nějaké rozumné skladbě. Jo. No, konzervu mléka, konzervu masa, konzervu zeleniny, vitamíny, nějaké bílkoviny, prostě tak, aby nějakým způsobem vydržel. Samozřejmě je možný si pořídit v nějakých specializovaných prodejnách takové ty nouzové potraviny, jmenuje se to Energie 5. Je to potravina, vypadá to asi jako lisované piliny, chutná to zrovna tak, ale má to jednu výhodu, že to vydrží 20 let. Hmm. A je to taková malá kostička, to znamená, ve specializované prodejně si to můžete objednat, ono vám to přijde, on to stojí asi 200, je to poměrně drahý, nicméně, když bude mít každý člen rodiny prostě 7 těchto kostiček někde schovaných na půdě, ví, že to prostě 20 let je a ve chvíli, kdy bude muset nějakým způsobem opustit ten domov, bude muset někde utíkat, prostě evakuovat se někam, tak samozřejmě ví, že potom to může sahnout a ví, že se týden nemusí starat o svoji stravu, protože bude mít všechno, co bude potřebovat, bude k tomu poslat akorát pitnou vodu tež. Takže to jsou taková ta nouzová řešení, na který by měl asi člověk pamatovat, zejména právě, když bydlí v tom městě a bydlí v té panelové výstavbě, kde nebude možné nějakým způsobem v případě toho přerušení dodávek elektřiny, přerušení dodávek tepla nějakým způsobem přežívá. Jo? Pochopitelně ve chvíli, kdy nebude teplo, tak zase ty paneláky, viděli jsme to v bývalé Ruské federaci za Jelcina, tam se to řešilo tak, že se vyřezávaly díry do oken a každý si tam dával roury od kamena a nějakým způsobem topil. Ale zase to může udělat člověk, který do toho 7. patra si to dříví vynese a který nějakým způsobem teda riskuje trošičku, že teda může zahořet nebo že může dojít nějakému neštěstí, ale samozřejmě dává přednost tomu, že je v tom bytě nějakým způsobem přežije, nezmrzne. Ve chvíli ten člověk bude starý, nemocný, invalidní, no tak samozřejmě je tam odkázán prostě na to zahynout, jo, v tom baráku, protože nebude schopen do té výšky vynes těžký náklad nějakého paliva a nebude schopen nějakým způsobem si tam instalovat nějaké petry prostě do okna, tam skutečně pro něj jediná šance je prostě se uchýlit někam na venkov, kde prostě ten komín s těma petrama
je v nějakém přízemním domku, kde bude schopen nějakým způsobem tento systém obsluhovat. No, neříkejte, že to bylo za Jelcina. Já už jsem viděl fotky na Facebooku tady u nás v České republiky, že někteří lidé už mají z oken vyřezané díry a strčený tam komíny, roury od ty kouřovody, od nějakých těch kamínek z těch činžáků, protože, jak víme od paní Pekarové, tak nám budou omezovat teplo, tedy lidem, kteří bydlí v těch panelácích na 16 stupňů, takže ti lidé by si tam chtěli přitopit. Takže to je úplně normální. Ale další věc je ještě nebezpečná, na to se chci zeptat. Když by netekla voda, tak v podstatě, víte, čeho se bojím? Toho, čeho se báli všichni vojevůdci ve starověku a raném středověku, když neměli poblíž ležení při nějakém obléhání tekoucí vodu. A to jsou epidemie zvíkalů. Totiž to si nikdo neuvědomuje, že to je hrozně nebezpečná věc. Nešlo by splachovat ty záchody? Nejen, že by nešlo splachovat záchody, to samozřejmě. Tam je skutečně problém v tom, že naše civilizace těch výkalů nebo těch odpadních vod produkuje poměrně dost. Když nepůjde voda, bude těch odpadů méně, ale budou o to více koncentrované. Ale samozřejmě problém bude v tom, že nebudou fungovat čističky odpadních vod, to znamená, že budou otrávené vodní vody. Toky. Ano. Jo, budou otrávené vodní toky. A samozřejmě zase ta hygiena v tom městě prakticky bude neřešitelná, protože žádný vodohospodářský podnik není zařízen na to, aby dodával v nějakém nouzovém režimu vodu do celé oblasti, kterou zásobuje vodou. Navíc, jak už jsem řekl, pravděpodobně bude velký problém se zásobováním pohonných hmotami, to znamená, nebude to mít ani čím rozvážet, ale hlavně nemá dostatečný počet cisteren, aby rozvážel. A zase jsme u toho, že někteří lidé nebudou vůbec schopni do těch vysokých baráků si tu vodu donášet, jo? Na mytí, na splachování záchodu, na vaření, na jídlo. Pochopitelně i s tím jídlem bude problém, protože nepůjde-li proud, tak samozřejmě, a nepůjde-li plyn, tak jako bude možné vařit pouze na lihovém vařiči a to pouze za předpokladu, že si ten líh ten člověk předem koupil. Takže pochopitelně je dobré mít doma nějakou lahev chlordanu sodného, což je savo. Ve chvíli, kdy jsou jaksi nějaké omezené možnosti hygieny, tak tím savem se dá nějaká ta základní desinfekce těch povrchů a podobných věcí a záchodové mísy a podobné věci řešit. Samozřejmě to savo se musí skladovat buď v tom původním obalu nebo v nějakém, který to vydrží. Neradím lidem si dávat savo nebo chlorna sodní, který koupí jako třeba na desinfekci bazénu, dávat do petflašek, ty petflašky odchází a potom se jim to rozteče a poškodí jim to pit. Tím varuju, aby nedošlo k někde k škodě. Takže původní obal, který je na to schválený. A to samozřejmě by mohlo nějakým způsobem pomoci. Další věc, pro boha nikdo nevyhazujete oděvy z přírodních látek, byť na sobě mají třeba sprny nebo mají už nějakou dírku, jsou horší, protože zase ve chvíli, kdy bude omezená možnost osobní hygieny, to znamená třeba nepoteče ta voda, nebo nebudete schopni se mít týden, tak ty oděvy z přírodních látek méně podporují růst bakterií, než ty oděvy, které jsou na bázi syntetických tkanin. Takže člověk bude se cítit příjemněji a samozřejmě bude podstatně méně páchnout. To je taky zajímavý, ano, zajímavý postřeh, to je pravda. Takže přírodní nevyhazovat starý tepláky po babičce, protože ty se můžou sakra hodit. Naopak umělý svetr celkem bude na nic, protože umělý svetr pod jednom dní nošení bude potřeba vyprat a ono nebude v čem. Nebude v čem. Tak, ale ono to má, tohleto všechno, o čem jsme si říkali, tak to má další aspekty. Já jsem třeba přečetl si takovej scénář, že kdyby se chtěl zničit nějaký stát,
tak se odstříhne od elektrické energie. Tam se vůbec nemluvilo o plynu a o tomhle tom topení, ale o elektrické energie s tím, že během, že by udělali blackout umělý, třeba v době válečné, pro celý stát nebo celou velkou oblast, a ti experti říkali, že během 3 dnů, protože by si lidi nemohli nic nakoupit, i kdyby měli peníze a něco, a to zboží bylo, a nafty bylo, a benzínu dost, tak by nešly ty markety, a během 3 dnů by to dopadlo tak, jak to dopadlo při hurikánu Katrin v New Orleansu, myslím, že to bylo. Ano, New Orleans. Kde museli Národní garda střílet na ty rabující, protože se tam vrhli ty rabující a bylo tam pouliční násilí, bylo to tam hrozné. No a tady, kdyby se totálně vypnul ta elektrika, což je jeden z strategických bodů válečné situace, myslíte si, že by to vypuklo opravdu tyhle ty nepokoje nad násilností, že by se tam lidi začali rvát v okus žvance? Takhle, já myslím, že jsme trošičku jinde než obyvatelstvo New Orleans, a navíc New Orleans bylo jaksi zasaženo krom toho výpadku všech služeb, vody, elektřiny, tak bylo zasaženo povodní. To ano, znamená, ano. Bylo tam víceméně poměrně málo místa, kde bylo možné přežívat, to byl ten stadion a podobné věci. To znamená, to obyvatelstvo tam bylo víceméně natlačeno do velmi malého prostoru. A to samozřejmě zvyšovalo tu agresivitu a tam navíc to obyvatelstvo je tam poměrně specifické, jsou to většinou chudší vrstva. Takže u nás by to asi do té úrovně rabování trvalo trošičku déle. Nemyslím, že by to byly 3 dny, a říkám, hlavně si nemyslím, že by ten blackout byl způsoben nějakým vnějším vlivem. Já si myslím, že bohužel si ho stačíme jak si způsobit, pak když si ho způsobíme, tak si ho stačíme způsobit sami svou energetickou politikou. No, to je právě to, že si ty lidé tohleto neuvědomují, a proto se divím, že si ještě i dneska ti lidé myslí, že tato, někteří tedy, že tato naše vláda nás z toho, co se teďka děje, vyvede. Nevyvede. Ona tomu napomáhá. Jo. Přesně tak. Tam jde o to, že víceméně ten průšvih, který máme na krku, tak ten samozřejmě není o těch tragických událostech na Ukrajině. Ty tragické události na Ukrajině se především týkají obyvatel Ukrajiny a Ruské federace, a u nás je to spíš psychologické a zneužití těch událostí na Ukrajině k víceméně k podobě Evropy. Tam jde o to, že zadavatelem té války, která tam je, není ani Rusko, ani Ukrajina. Ukrajina je oběť použitá, Rusko je svým způsobem také oběť. Já nevím, jestli potom někdo má zájem, tak může třeba na stránce ruského ministerstva zahraničních věcí, což je https://MID, ministerstvo inostranných děl, .ru. Tam si může vyjet třeba materiál, který se jmenuje Saklašeně o merách bezopasnosti Rasijské federaci i Gosudar z členov organizací Severoatlantického dogovora, což je materiál ze 17.12.2021, kde Rusové navrhli pravidla bezpečnosti pro Rusko a pro země NATO. A když si to, kdo umí rusky, si to přečte rusky, přeloží, kdo neumí, může si to dát do překladače. A když si tenhle ten materiál vyjede, tak každý normální člověk řekne, tohle, co bychom chtěli, to je prostě bezpečnost pro Rusy, bezpečnost pro nás, bezpečnost pro všechny a můžeme spolupracovat. Samozřejmě tento materiál, když Rusové předali Američanům jako NATO, protože samozřejmě ostatní v NATO jsou jenom přívěšky a mopslíci, tak se jim vysmáli Američani, že jo. A vedlo to k té eskalaci, která skončila v tom únoru de facto touto fází války. Takže tam je potřeba skutečně vidět, že tím zadavatelem prostě je ten globální organizovaný zločin, který bohužel využívá ty americké ozbrojené síly, americké zpravodajské služby, a tím to hlavní zadání té současné situace na Ukrajině je zničení Evropy.
To není jako sekundárně poškození Ruska, byť Rusové ve své propagandě samozřejmě říkají, že první je zničení Ruska a tak dále, ale oni samozřejmě tím chtějí posilovat své vlastenectví u svých lidí. Ale nemyslím si, že toto je pravda. Pravdou je, že prvním úkolem války na Ukrajině je další kolo zničení Evropy, nebo odůvodnění ekonomického zničení Evropy, které startovalo u nějakého zelené sebevraždy, Green Dealu a velkého resetu pana Klause Schwaba, což je zase jenom šašek od Rothschilda. A dokud ta Evropa nebude zničená, tak samozřejmě ten zadavatel té války nedovolí tu válku zastavit. Jestli sledujete Elon Musk teďka nějakým způsobem nějakou iniciativu na to, aby se ta válka zastavila. A v Turánu ten globální organizovaný zločin s ním začal dělat pro ruského Švába, já nevím, co všechno. A kdokoliv z politiků se ozve, aby se ta válka zastavila, tak samozřejmě je špatný. Jo? Takže je to o tom, že prostě ten zadavatel války usoudil, že ta Evropa není dostatečně zničená na to, aby se ta válka mohla zastavit, a zastaví se teprve tehdy, až tady prostě bude úplný zmar. Protože to je válka proti nám, v prvním kole. Bohužel naše vláda funguje jaksi na druhé straně proti nám. Jo? Je to strašný, ale je to prostě tak. Jo? Takže O to pravděpodobnější je, že se můžeme tady dožít něčeho, o čem si tady povídáme, což jsou ty důsledky prostě toho tlaku na zničení Evropy, kromě těch společenských důsledků, které samozřejmě budou v podobě nezaměstnanosti, v podobě neuvěřitelně rostoucího zadlužení, v podobě inflace, tak samozřejmě to může dojít právě k tomu, že tady přestane ten stát fungovat v podobě poskytování těch základních služeb, bezpečnost, potraviny, voda, energie. Teď se zmínil jednu podstatnou věc. Stát, mimo jiné, si občané platí, každý stát na světě, a všichni občané na světě si platí svůj stát, aby jim zajišťoval určité v podstatě pohodlí a určité možnosti normálního života. Jeden z těchto aspektů nebo atributů je zabezpečení bezpečnosti. A já se vás chci zeptat, pane Skalický, jako odborníka, zdali naše policie a naše armáda v případě delších doby blackoutu anebo, dejme tomu, opravdové vypuknutí globálního konfliktu, jestli je schopná zabezpečit klid a pokoj ve státě pro občany. Já za armádu nemůžu mluvit, armádu neznám. Armáda na to není školená, armáda je školena prostě pro účely jaksi vnější obrany státu, proti vnějšímu nepříteli. A to, co mám za informace z armády, takže víceméně došlo poměrně významnému odzbrojení České republiky tím nesmyslným exportem a to právě tím požadavkem na eskalaci konfliktu na Ukrajině, že se tam vyvezlo prakticky všechno, co jsme měli. Ano. Co se týče policie České republiky, zopakuju znova, policie České republiky je pouze vzorek společnosti. To znamená, najdeme tam lidi chytré, slušné, najdeme tam darebáky, najdeme tam kariéristy, najdeme tam obětavé lidi, kteří prostě pro tu policii žijí, prostě považují to za svoje bytostné poslání. Je to směs a samozřejmě, když si sledujete, v poslední době má Rakušan a jeho lidi mají velký problém se státní správou a vytváří se jakési speciální gestapo na sledování nálad ve státní správě, v policii zvlášť, kde jsou obavy z toho, že jsou tam špatné názory a že se tam říkají špatné věci. A má se to nějakým způsobem řešit. To je takové interní týmy, které mají šmírovat prostě státní zaměstnance. Ano, jmenuje se to KRIT s měkkým I. Tak, přesně tak. Problém je v tom, že policajt, ať je to dopravák, nebo je to na prvním oddělení dělá vraždy, nebo na druhém oddělení dělá hospodařinu, tak policajt je školen na to, aby neskočil každému lháři na špek. Pochopitelně, i když není v přímém výkonu služby ten člověk, tak pochopitelně nasává
ty policejní mravy nasávají i ty ostatní kolegové. A ve chvíli, kdy jaksi dojde k nějaké debilizaci národa, typu pohádka o hodných Ukrajincích a o začátku světa 24. února a předtím nebylo nikdy nic, tak pochopitelně ten policajt, který je školený na to, aby neskočil každému podvodníkovi, vrahovi nebo pachateli dopravního přestupku na špek, co lže, no tak on samozřejmě není úplně tak ochotný skočit na ten špek té žumpy, jako je Česká televize nebo Seznam. A samozřejmě říkají se tam věci, které té garnituře vládnoucí nevoní. A mají z toho poměrně velký problém. Řekl bych, že z toho mají problém i jaksi poslanecké struktury, ty, které by rádi, nebo rády, aby prostě ta policie na ten špek skočila a chovala se podle toho, jak si je diktováno v těch sdělovacích prostředcích, které víceméně jsou pod nadvládou toho organizovaného, globálního organizovaného zločinu a těch loutkových struktur zde. Ale ono to samozřejmě tak nefunguje. A ve chvíli, kdy těm policajtům se pokusí nějakým způsobem ten mozek vyndat, no tak samozřejmě začne být problém třeba s objasněností trestní činnosti, protože prostě oni, jestliže budou věřit tomu těm Seznam zprávám, no tak samozřejmě budou věřit tomu pachateli té vraždy, že to nespáchal, tak stího, že jo, protože prostě ono to nejde oddělit. Prostě to by museli z těch policajtů dělat schizofreniky. To se samozřejmě částečně podařilo třeba Němcům, když policisté bývalí nějakým způsobem se propůjčili ke službě prostě u těch jednotek SS a u toho vraždění třeba Židů na Ukrajině a podobných věcí, tak samozřejmě tam ta schizofrenii došlo, ale samozřejmě mělo to na ty pachatele, to mělo nějaký zničující účinek. Končilo to potom tím holokaustem, tím průmyslovým vyvražďováním, protože ani ty speciální komanda samozřejmě nefungovala tak, jak měla, bez důsledku na ty pachatele. Takže prostě to si musí stát vybrat, buď bude mít policisty, kteří budou používat mozek při vyšetřování trestné činnosti a při vyšetřování přestupků dopravy a všecko možný, ale potom samozřejmě nebudou žrát to, co ty žumpy mediální předesílají, anebo budou mít policisty, kteří jaksi sežrou všechno, ale potom ta policie podle toho bude vypadat. Tak a já bych, pane Skalický, když dovolíte, měl pro vás, vážení posluchači, návrh, protože kdyby nešlo ani po přestávce ten Skype, ano, a museli jsme to dělat po telefonu, tak abyste mohli klást panu Skalickému otázky, využijte prosím mého mailu studiového vlad.kapal@email.cz, kam už teď můžete psát dotazy na pana Skalického, které já potom budu tlemočit, protože pokud bychom museli vysílat i v druhé části po telefonu, tak já ty SMSky nevidím. Takže znova říkám, pište otázky, připomínky na mail vlad.kapal@email.cz. Je to můj studiový mail a já potom budu tlumočit ty otázky. Tak a teďka bych se vás, pane Skalický, já se omlouvám, ale chtěl jsem v případě nouzového stavu, tak říkajíc, tak jsem chtěl, aby měli možnost lidí komunikovat, naši posluchači. Pane Skalický, další takový problém, který mě napadl, když jste tady hovořil o té bezpečnosti a vůbec o tom, co nám hrozí. Tady se vůbec nehovoří o tom, že spolu s těmi zhruba, jak říkají čísla, asi 435 tisíc registrovaných ukrajinských uprchlíků před válkou, kteří jsou registrovaní a mají teda práva všechny jako naši občani, když tady vůbec nic nevytvořili, tak se vůbec nepíše o tom, kolik mezi těmito více jak 450 tisíci lidmi, kolik tady je členů velmi známé a obávané ukrajinské mafie. Protože ono se taky utajuje to na mainstreamu, že už naše policie zachytila
v několika případech lidi z Ukrajiny, kteří měli ve svých vozech, ve svých autech zbraně i kalašníkovi a střelivo. Jak si myslíte, že by mohla tady ohrozit bezpečnost Čechů, českého národa, českých lidí, tato ukrajinská mafie? No, jak už jsem to říkal, tohle z toho minule. V prvním kole ten ukrajinský organizovaný zločin se zaměří na Ukrajince. To znamená, on bude obtěžovat, vydírat, znásilňovat, okrádat především občany Ukrajiny, kteří nemají, že principiálně nemají důvěru v policii, protože na Ukrajině policie je zkorumpovaná, většinou s tou mafí nějakým způsobem zpřežená, takže ten Ukrajinec si většinou tu policii stěžovat nejde. A budou zneužívat toho, že víceméně ten Ukrajinec je tady prostě sám, mluví jiným jazykem, nemá nebo necítí tu oporu toho státu, jak by měl. A vidím to jako velký dluh právě třeba ze strany ministerstva vnitra nebo nějakých edukativních organizací, aby nějakým způsobem vysvětlovali právě těm Ukrajincům, kteří tady jsou, že ta policie tady je trošičku jiná a ta míra korupce je u nás diametrálně jiná než na Ukrajině a že je potřeba se všemi těmhle poznatky se na tu policii obracet, aby byla schopna nějakým způsobem eliminovat. Další věc, která nějakým způsobem bych řekl posiluje bezpečnost České republice, je skutečnost, že na Ukrajině jaksi je mobilizace a ve chvíli, kdy ten pachatel té trestné činnosti nějakým způsobem vystrčí rohy, tak mu hrozí, že by mohl na tu Ukrajinu si odjet zabojovat. Takže já se domnívám, že je velice jaksi demotivační pro ty zločince, aby se nějakým způsobem moc tady etablovali z toho důvodu, že by mohli třeba se na ukrajinské ambasádě dostat povolávací rozkaz a mohli by třeba z toho mít nějaký problém, že by museli odejít z České republiky, což se jim samozřejmě nechce. Takže ten problém samozřejmě tady začne zaprvé ve chvíli, kdy ta mafie bude příliš bohatá a začne nám tady korumpovat českou policii, to je jeden velký průšvih a druhý velký průšvih může nastat ve chvíli, tady ty mafiáni zůstanou a ten konflikt na Ukrajině skončí, to znamená přestane jim hrozit to riziko nebo ten problém s tím, že se musí bavit s těmi ukrajinskými orgány. Tady řada lidí mi říká, oni Ukrajinci moc na ambasádu chodit nechtějí, protože by jim tam prostě hrozil povalovací rozkaz. Jo? Oni s nima jako nechtějí vůbec tady s tou ukrajinskou ambasádou nějakým způsobem moc komunikovat z tohoto prostě důvodu. Jo? Takže nevidím to jako úplně akutní nebezpečí. Samozřejmě to, že někdo přiveze z Ukrajiny zbraně a tady se bude snažit prodat za větší peníze, než je na Ukrajině koupil, to je zákon trhu, to bude samý s drogama, to samý bude prostě s čímkoliv, po čem je poptávka, jo, takže to můžou být nějaké léky s omamným účinkem, to může být prostě cokoliv, co je nějakým způsobem jaksi zakázáno, nebo co podlá nějakým restrikcím, takže pochopitelně to budou zbraně, střelivo, může to být munice, může to být prostě cokoliv, co jde zobchodovat, ve chvíli, kdy se vytvoří poptávka, vytvoří se trh a vytvoří se k tomu ta nabídka. Ano, ale tady máme další takový nebezpečí. O tom se teďka díky nejdřív covidu a potom té ukrajinskému konfliktu, tak se nehovoří o tom, že enormně narostl počet zadržených těch ilegálních migrantů z Afriky a z Arábie na naše území. Protože já jsem někde četl nějakou statistiku, jenom těch zadržených, kolik jich je nezachycených, to nevíme, ale že to v řádově je o 200-250% více, než tomu bylo minule. Protože totiž ten západ je přeplněný a oni hledají konečnou cílovou zemi už i teď tady ve střední Evropě, tedy i u nás. A samozřejmě víme, co se děje na západě. Pane Skalický, myslíte si, že bychom se mohli nadít zvýšené trestné činnosti od těchto lidí, kteří jsou na rozdíl od Ukrajinců naprosto jiného, řekl bych, společenského etnika, to znamená úplně jinak založené etnikum?
Samozřejmě ano, to je problém už od toho roku 2015, kdy tento vývoj nějakým způsobem nastal. Zatím ty informace, které máme, jsou, že ti nelegální vetřelci směřují stále do Německa, do Rakouska. To znamená, stále nejsme tou cílovou zemí, navíc ta zhoršující životní úroveň, ke které tady dojde, je trošičku odradí. To znamená, je to jediný pozitivní vliv toho, že tady bude hlad a bída, bude tady, že se nikdo nebude chtít. A problém je jiný, problém je v tom, že samozřejmě my říkáme, jaký máme dobrý vztahy se Slovenskem. Na Slovensku bohužel ten režim, který tam momentálně je, nemůžu nazvat jinak než marasmus, čaputismus. Hmm. Tak máme problém se Slovenskem v tom, naše policie, že ty vetřelce ilegální Slováci nechtějí přijímat zpátky, byť podle toho nějakého Dublinského protokolu by samozřejmě měli být vráceni do té země, odkud přišli, to znamená vrácení třeba na Slovensko, a Slovensko by si s nimi mělo poradit dál a vracet je dál. Vzhledem tomu, že Slováci tohleto odmítají, tak naše orgány to řeší tak, že jim dávají jakési strpění a dávají mu jaksi lhůtu 30 dní, aby vypadli, a oni vypadnou většinou právě směrem do toho Německa. Takže toto slovenské porušování toho migračního procesu způsobuje i to, že samozřejmě to narušuje naše vztahy s Německem, protože Němci nás samozřejmě budou obvinovat z toho, jako, že tolerujeme víceméně tuto migrační cestu k ním. Samozřejmě příčinou všeho je naprosté selhání těch eurostruktur, naprosté selhání té eurochunty, která nějakým způsobem si osobuje to právo vládnout tomu nesmyslnému spolku, kterému se říká Evropská unie, v ochraně vnějších hranic. To znamená, tady jednoznačně mělo nastat, že státy, které jsou na vnější hranici Evropské unie, jsou povinny zabezpečit hranice, jsou povinny nějakým způsobem trestat nejen převaděče, ale veškeré narušitele té hranice Evropské unie. My jsme svýho času třeba nějakým způsobem, dokud jsem ještě do té věci mohl mluvit, tak jsem třeba navrhoval, že by to nelegální překročení státní hranice mělo být postihováno zákazem pobytu. Ve chvíli, kdyby někdo porušil, nelegálně prostě přešel na území České republiky, byl by mu uložen zákaz pobytu. Ve chvíli, kdyby samozřejmě nerespektoval ten zákaz pobytu, měl by maření výkonu předního rozhodnutí, už by měl trestný čin a nějakým způsobem by se s tím mohlo něco dělat. Oni by si to rozmysleli. Stejně tak jako nelegální migrací netrpí Saudská Arábie, nelegální migrací netrpí Ruská federace, prostě státy, které jsou schopny si nějakým způsobem legislativně poradit a znechutit těm vetřelcům ten život, tak samozřejmě nějakým způsobem fungují. Bohužel eurochunta je zase loutkové divadílko toho globálního organizovaného zločinu, který podporuje to zničení Evropy a který víceméně si ho objednal. To znamená, oni dělají všechno pro to, aby to nefungovalo, to znamená, aby ta Evropa chráněna před tou nelegální migrací nebyla. Takže ty opatření, která by fungovala, která by měla dostatečující ostrečující účinek a nemusela by být nějak drastická, tak prostě přijata nejsou a furt se tady hraje prostě tohleto nesmyslný, neuvěřitelně drahý divadlo, který má víceméně zničující dopad na evropské země, podívejme se do Švédska, já bych si to nechal potom po přestávce, budeme se o tom hovořit, že už máme po 8 hodině, tak si dáme přestávku a já bych ještě jednou chtěl poprosit posluchače, my to teda zkusíme po přestávce s tím Skypem, pokud by to nešlo, tak to budeme muset zúzit po telefonu, takže dotazy už tady chodí nějaký na maily, tak ještě jednou můj mail vlad.kapal@mi.cz, dotazy na pana Skalického. No a pane Skalický, já teďka vypnu telefon a potom zkusíme po přestávce, jestli se nezlepšil ten Skype, pokud ne, tak se vrátíme k tomu telefonu. Ano, domluveno, jo? Já taky. Krásný večer za tím. Tak máme po přestávce
A já zkusím nejdřív zavolat pana Skalického, jestli se to zlepší, protože jsem dostal radu od jednoho našeho posluchače, čím tu to mohlo být, tak já ho zkusím zavolat. Tak pane Skalický, pane Skalický, dostal, slyšíte mě? Slyšíte mě? Já přeji dobrý večer ještě jednou vám posluchačům. A slyšíte mě? Teď vás slyším. Pane Skalický, zkuste stáhnout ještě ten mikrofon. Stáhnout mikrofon. Provedl jsem. Tak, já jsem totiž dostal od našeho posluchače nějakého odborníka radu, a že je přeřvaný mikrofon. Dobrá. Tak, teďka slyšíte mě? Já vás ano. A já vás slyším teďka velmi dobře. Tam byl problém spíš, nemyslím si, s mikrofonem, ale s výpadky. Já jsem občas slyšel, občas ne, takže jo, tak tam spíš byl nějaký problém se signálem. Ale zkusme to, uvidíme, jak se to vyvine. Zatím já slyším velmi dobře a prosím naše posluchače, aby mi dali vědět, jestli slyší oni. A protože mi tady přišly už otázky na vás, na mail, tak já teda vemu první, protože jich je tady dost a byly i nějaké, jak vidím, na SMS-kách, takže uvidíme a vy, vážení posluchači, dejte nějakou informaci třeba na mail nebo na SMS-ku, jestli jak nás slyšíte. Tak, první dotaz. Dobrý den, chtěla bych se zeptat, kde může být Zelenský? Je opravdu v Kyjevě nebo ve Varšavě ukryt před střelami ruských vojsk a speciálních komand Ruské federace? A myslíte si, že je v silách Ruské federace eliminovat tohoto válečného štváče a ukončit tu válku na Ukrajině? Děkuji, Zdeněk, posluchač. Já samozřejmě si myslím, že bude na Ukrajině, nicméně vzhledem k tomu, že se mu věnoval celý štáb z Hollywoodu, což nedávno bylo zveřejněno, tak ty jeho obrazy můžou být hologramem, protože kam natáčen byl a to byl, technicky to bylo připravováno, aby víceméně ta jeho vystoupení byla víceméně imaginární, aby někde vystupoval a fyzicky tam být nemusel. Nedomnívám se, že je jakýkoliv důvod Zelenského likvidovat a nemyslím si ani, že Ruská federace na tomto má zájem, protože samozřejmě by došlo k problému, že ve chvíli, kdy bude možno jednat, tak by nebylo s kým. Ten problém třeba má momentálně Vladimír Putin nepochybně se Spojenými státy, kde ta loutka Biden jaksi je už prakticky mimo duševně. To znamená, ona ta loutka už není schopna ani přenášet ty informace, jako třeba Ronald Reagan byl herec také, byla to loutka toho globálně organizovaného zločinu, ale samozřejmě byl to člověk, který byl při smyslech, to znamená, ten s tím Gorbačovem byl schopen komunikovat a potom samozřejmě se to přeneslo dál a nějakým způsobem z toho byly nějaké rozhodnutí. V současné době ta komunikace mezi třeba Vladimírem Putinem a Bidenem bude asi velmi obtížná a kdyby došlo k nějaké nehodě Zelenského, tak by samozřejmě došlo víceméně k tomu, že by ta Ruská federace neměla s kým jednat, protože prostě by ta, byť loutka, ale ta fungující loutka, která de facto představuje jakoby tu Ukrajinu, by zmizela. Takže se nedomnívám, že je zájmu Ruské federace, aby Zelenský nebyl. Spíš se domnívám, že Zelenský, který jaksi několikrát se nadchal natočit, jak je závislý na kokainu, tak bude třeba odstraněn protistranou, to znamená těmi svými loutkovodiči, ve chvíli, kdy se stane nevhodným pro ně. To znamená, tam třeba hrozí, že by byl odstraněn svými loutkovodiči a potom se byla nějaká snaha toho třeba z toho obvinit nějaké speciální jednotky Ruské federace, že to udělali oni nebo něco podobného. Ale nemyslím si, že po Zelenském jde Ruská federace jako po osobě. Tam jediný problém je v tom, že samozřejmě Zelenský, všichni jsme sledovali, že březen, duben probíhal jednání, nějakým způsobem se k něčemu směřovala, dokonce Zelenský se opakovaně vyjádřil, že si uvědomuje, že Ukrajina část svého území ztratí, ale samozřejmě ty pokyny od těch loutkovodičů přišly v současné době jiné, přišly obrovské peníze a obrovské množství zbraní na Ukrajinu, to znamená,
Zelenský dostal pokyn obětovat Ukrajince a víceméně vést tu válku dál, eskalovat tu válku, eskalovat třeba tím útokem na Krymský most a těmi různými útoky kolem Belgorodu na cíle v Ruské federaci. To znamená, že problém není Zelenský, problém jsou jeho loutkovodiči, a ve chvíli, kdyby Zelenský nebyl, tak říkám, když bude potřeba, tak se vygeneruje nějaká jiná loutka z toho panoptika, které tam nějakým způsobem k dispozici je. Mám tady další dotaz. Děkuji za odpověď. Další dotaz našeho posluchače Pavla, že se dneska dočetl o tom, že do toho amerického systému HIMARS Američani dodávají ty náboje, nebo řekl bych rakety, které jsou naplněné něco podobného, jako byly kazetové bomby, ale tohle to jsou kazetové střely. Je to naplněné ten náboj až 200 tisíci malými, velmi tvrdými wolframovými kuličkami, které se rozprsknou nad zemí, no a tím pádem zabíjejí vojáky v zákopech, a má to schopnost prostřelit to třeba i pancíř, jo, obrněný auto. Je to zakázané, mezinárodně zakázané, tyto zbraně, ovšem Spojené státy, Ukrajina ani Ruská federace tu smlouvu o zákazu těchto zbraní nepodepsali. A je to ještě navíc s ochuzeným uranem. Jak vidíte tento problém, pane Skalický? Zbraně s ochuzeným uranem jsou obecně problém. Zdravotní důsledky používání munice s ochuzeným uranem jsou do dneška víceméně v podobě výskytu nádorových onemocnění v Srbsku, kde samozřejmě to odnáší civilisté, včetně dětí. Pokud to k tomu dochází na Ukrajině, nebo respektive v těch nových oblastech Ruské federace, tak samozřejmě tam ty zdravotní důsledky budou obdobné. Nicméně z hlediska mezinárodního práva tam jako pochybení, právě s ohledem na to, že nedošlo k víceméně, nebo nepřipojily se ty země, Rusko, ani Ukrajina, ani Spojené státy se nepřipojily k tomu zákazu této munice, tak z hlediska právního k tomu nelze říct, že to je špatně. Tak jdeme dál. Tady nám poslal posluchač Jan Stýna. Dobrý večer, mám dotaz na dnešního hosta. Na Ukrajině je velmi rozšířený ilegální obchod s lidskými orgány a s malými dětmi. Nehrozí nám zavlečení této nechutné činnosti i k nám, když jsme směrem k Ukrajině zcela otevření? Ten obchod s lidskými orgány, tam toto podezření, které vzniká, je ve vztahu právě k obětem těch válečných nebo teroristických událostí, ke kterým tam dochází. To znamená, aby došlo k obchodování s orgány, tak většinou je potřeba k tomu nějaká zraněná osoba, která je následně usmrcená a použita, jaksi rozebrána, když to řeknu ošklivě, na ty orgány. Ta podezření tam jsou, ta podezření ta sama, nebo bohužel to bylo prokázáno, to docházelo v Kosovu, byl v tom namočený miláček západu Thaci, že jo? Takže ta podezření byla vyslovena, nejsou vyšetřována z politických důvodů a ta podezření směřovala právě na ty ukrajinské fašistické bojůvky, které měly právě zneužívat ty zraněné z války, ať z ukrajinské strany, nebo ze strany těch opolčenců, to znamená Doněcka a Luhanska, z těch bojů, které tam byly v minulosti. V současné době, v této fázi války, nemám informace, že by tam k tomu docházelo. Pravděpodobně tam je příliš mnoho jaksi zahraničních očí v podobě kontraktorů, v podobě těch jak nazvat kontraktora, jinak prostě zahraničních bojovníků, kde samozřejmě by se to nějakým způsobem... Žoldáci. Správně, z těch žoldáků, kteří samozřejmě, když se vrátí a neskončí v ruském zajetí a vrátí se domů, tak by asi zbytečně mluvili, takže já se nedomnívám, že teďka to tam bude nějakým způsobem příliš tento problém eskalovat, ale hovoří se o tom, že ten problém tam právě byl krátce po tom puči v roce 2014 u těch prvních bojových střetů, které tam byly,
mezi tím povstalým Donbasem a Ukrajinou. Tak a já tady mám ze Slovenska doplnění a vysvětlení, omlouvám se, budu to číst slovensky. Dobrý večer, pán Kapal. Chcem jen doplnit informaci, která odezněla. Slovenská současná vláda je čistá katastrofa. A to, že nechce naspäť přijímat migrantů zachytěných v České republice, je způsobené tím, že nám jich zase nechcou přijímat Maďary. Takže například těch přibližně 5000 migrantů zachycených hraniční kontrolou České republiky, namísto toho, aby byli odeslaní do Maďarska, ostává na Slovensku. Samozřejmě všechno by se vyřešilo jediným logickým řešením, a to přísnou kontrolou a zabezpečením vonkajších hranic. S pozdravem Anton. Takže oni zase to nechtějí brát ty Maďaři, podle toho, co nám píše posluchač ze Slovenska, pane Skalický. Přesně tak, tam víceméně já si domnívám, že to je komplexní selhání, jaksi, nebo důkaz nefunkčnosti Evropské unie, tak jak to předpověděla Margaret Thatcherová, že prostě to bude katastrofa, tak to katastrofa je. Ale je to katastrofa ne, protože bychom to jinak neuměli, ale protože to má být katastrofa. To znamená, všechno to špatné má být špatné a má ten marast tady skutečně nastat. Takže... Tak, a jdeme, je to samozřejmě jediný cíl, jak se to správně řekl, zničení Evropy. Ano, zničení Evropy a samozřejmě i ta tragédie na Ukrajině, kdy umírají Rusové a ještě více umírají Ukrajinci a trpí civilisté, tak i to je součást toho programu na zničení Evropy. Ano, ano. Další dotaz. Dobrý večer, měl bych dotaz na pana Skalického, jestli je možné nějak předpokládat nebo předvídat, jak dlouho takový blackout může trvat. Vím, že to záleží na mnoha okolnostech, nepředpokládám válku, teroristický akt, sluneční velkou erupci a podobné, ale běžný výpadek s nedostatkem elektřiny. Děkuji za odpověď a myslím, že by tato odpověď mohla zajímat více lidí. S pozdravem nám píše posluchač. No, tam jde o to, jaká bude příčina toho blackoutu. Jestli bude příčinou blackoutu přečištění sítě, tak je to celkem banální, nějaké oblasti budou odpojeny, nějaké budou svítit a pak se to třeba může zase prohazovat, tak jako to prohazují v současné době v Kyjevě, že chvilku svítí jedna čtvrť, pak svítí druhá čtvrť, aby si ty lidi mohli nějakým způsobem kvařit nebo zatopit, tak si to běhové čerpadlo. Ve chvíli, kdy zmínil jste třeba sluneční erupci, tak nemusí to být sluneční erupce, ale kdyby došlo třeba k eskalaci války takové, že by některá strana chtěla zlikvidovat naváděcí systémy družicové a použila elektromagnetický puls, nemuselo by dojít ani k jaderné válce, stačilo by skutečně použít zbraně, které vyvolávají nějaký větší elektromagnetický puls, tak a byly by zasaženy, jak si bylo by zasaženo území České republiky, tak by to byla katastrofa na několik měsíců, protože by nefungovalo nic od elektrárenského systému až po ty drobné fotovoltaiky, které si lidi montují teďka na baráky, aby měli nějakou zálohu. Ono to je samozřejmě ekonomický nesmysl, nicméně samozřejmě v té katastrofě by to mělo smysl, že by měli zálohované napájení, když k tomu mají baterie a podobné věci, byť je to drahé, tak protože to je elektronika, tak samozřejmě v důsledku elektromagnetického pouzu nebude fungovat žádná elektronika, nebudou jezdit auta, protože nastartujete, takže nebudou fungovat počítače v autech, nepoteče voda, nepoteče nic, protože v současné době je všecko elektronika. Kdyby se to stalo před 50 lety, tak bychom to téměř nepocítili, teď by to skutečně znamenalo zastavení civilizace a náhradu všech těch elektronických součástí, což tam to by byl průšvih na několik let. A mezi tím samozřejmě si můžeme představit ledacost, ale říkám, ta nejpravděpodobnější varianta blackoutu bude nějaký krátkodobý z důvodu přetížení sítě v důsledku toho, že bude alternován nedostatkový nebo chybějící plyn. To je to, co si domnívám, že pravděpodobně někde asi nastane a doufám, že nenastane nic horšího, třeba právě ten výpadek v důsledku elektromagnetického pulzu nebo v důsledku nějakého významného zhroucení
zhroucení průmyslu, nedostatku třeba uhlí nebo nuceného odstavení jaderných elektráren a podobných věcí v důsledku nějakého nebezpečí nebo nějakého vážného narušení veřejného pořádku v České republice, což by byla skutečně katastrofa, která by si vyžádala mnoho životů. Takže tam je potřeba doufat, že to nejhorší nenastane a že ten blackout z přetížení bude v řádu hodin nejvýše dní. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Díky moc za cenné informace od pana Skalického. Mám dotaz v souvislosti s přijetím cirka 450 tisíc Ukrajinců. Jaké nebezpečí plyne pro naše obyvatele, když víme, že dlouhá léta nebo byly u nich podporovány jednotky Azov či Pravý sektor a další. Je teoreticky možné, zda může být k nám importováno toto i s jejich praktikami i k nám? Díky za odpověď, ptá se posluchačka Marie. Já se domnívám, že jednotky Azov, Pravý sektor a podobné věci jsou víceméně namířeny, jsou to fašistické jaksi složky, které očišťují Ukrajinu od neukrajinského obyvatelstva, od Poláků, Rusínů, Rumunů, Romů a tak dále. Takže nemyslím si, že někoho byť s tím fašistickým smýšlením napadne očišťovat Českou republiku od Čechů. To asi ne. Samozřejmě určitě tady budou nějaké krajanské spolky, které budou vzývat Banderovou bistu nebo Šuchovičovou poprsí, ale nemyslím si, že tady dojde k nějakým fašistickým výstřelkům tohoto typu, protože ty jsou namířeny proti menšinám, zejména teda té ruské menšině na Ukrajině, a k víceméně jak to je v uvozovkách ukrajinsky čisté Ukrajině. Takže jestliže se vrátí na Ukrajinu, tak samozřejmě je možné, že budou pokračovat jaksi v těch hrůzách, které tam byly, ale nemyslím si, že by tady hrozilo nějaký přímý střet s českým obyvatelstvem, výjima možná nějakého hospodského střetu, že by si vyměňovali názory s někým, kdo má antifašistické smýšlení a došlo by tam k nějakému fyzickému násilí, třeba právě tam v restauraci nebo při nějakých společenských událostech, kdy se ten Ukrajinec nebo ta skupina Ukrajinců a skupina Čechů, kteří nemají totožné myšlení, tak nějakým způsobem se střetne, potká a dojde třeba na nějaké násilí k tomu, jo, ale nemyslím si, že by to bylo jako programové tady, že by prostě nějaká ukrajinská bojůvka řekla, tak teď očistíme Českou republiku od Čechů a bude z toho Ukrajina, tak to tady v žádném případě myslím nehrozí. Tady nám píše Kamil, jestli by se si mohl ještě trošičku stáhnout ten mikrofon, jinak určitě se to je ano. Lepší. Provedl jsem, je to slyšet ještě? Tak, je to slyšet, já si to tady zareguluju a je to daleko čistší, takže díky, pane Kamile, a zároveň mám vám poděkovat, protože jste vynikající host, takže to pro pana Kamila, co mi tady napsal. Já děkuji. Tak, teď je to úplně skvěle. Další dotaz. Dobrý večer. Momentíček. Můžete mi napsat, kde dostanu energie? Sehnat je dnes, ještě jste se o tom bavili v rádiu, děkuji, Ladislav, držte se, každého rád uvidím, nebo alespoň uslyším, zvlášť ty, co mi mluví z duše. Můžete mi napsat, kde dostanu energie, to znamená asi nějakého nového dodavatele, protože oni některý zkrachovali. No, podle zákona vás musí přijmout ten dodavatel poslední instance, který spravuje to distribuční území. Česká republika rozdělena na tři distribuční území, jsou to Jižní Čechy a Jižní Morava, což má E.ON, pak je to zbytek České republiky, což má ČES, a pak je to hlavní město Praha, což má Pražská energetika. Takže na těchto adresách určitě seženete energii, protože vám ji musí dodat. Většinou samozřejmě tyto energetické distribučky elektrické zajišťují i plyn. Jinak samozřejmě plyn se dá zajistit přes RWE a na území hlavního města Prahy přes Pražskou plynárenskou. A víceméně ty ceny, kde to uzavře tuto smlouvu, bude asi víceméně jedno z toho důvodu,
že vyšlo to nařízení vlády o zastropování cen, to znamená, ta cena bude pravděpodobně jednotná, bude to horní hranice té zastropované ceny, to znamená 2,50 bez DPH u plynu, jako prostá kilowatthodina, a těch 5 korun za kilowatthodinu u té elektřiny, a zbytek samozřejmě zaplatí ne daňový poplatník, ale naše děti, naši vnuci, naši prapravnuci a já nevím co všecko, a možná tomu bankrotuje Česká republika, nicméně prostě tak je to prostě touto šílenou vládou jak si zatím narýsováno. Uvidíme, jak dlouho to vydrží a za ten plyn vůbec třeba bude vůbec za tyhle peníze, kam je není možný třeba dovážet LNG, to znamená ten zkapalněný plyn, který se zpátky splyňuje v tom Emshavenu, tak není možné ho dovážet, nakupovat ho za 5 korun kilowatt hodinu a tady prodávat za 2,50 s tím, že kasacink státní zaplať, to prostě to je sebevražda této země. Nevidím v tom nějakou budoucnost, ale říkám, tyto instituce vám ty energie poskytnou, kdybyste chtěl nějakým způsobem se osamostatnit a myslet prostě na bezpečnost svojí, ekonomicky se vám to hrubě nevyplatí, máte-li možnost někam namontovat fotovoltaický panel, kupte si fotovoltaické panely, většinou těch 540 watt píků stojí kolem 7000 korun kus, ta fotovoltaika je úplně nejpitomnější zdroj energie, z toho instalovaného výkonu máte v průměru přes rok takových 6-8% reálného výkonu, což tam je to úplně nejblbější. Je tam ještě úplně nejblbější rozdělení v roce, kdy zimní měsíce, kdy tu energii potřebujete nejvíc, listopad, prosinec, leden, vám to dělá 2% roční výroby, a naopak v létě, kdy ty energie potřebujete nejméně, protože je teplo a dlouho vidět a světlo, taky máte třeba 15% a máte ty energie nadbytek. A ještě úplně blbý je, že samozřejmě musíte k tomu mít baterie, abyste tu energii naakumuloval, protože samozřejmě, když nesvítí sluníčko, je mlha, nevyrábí to nic, v noci to nevyrábí přirozeně nic. A ty baterky jsou neuvěřitelně drahé. Když koupíte hodně levnou baterku na AliExpressu čínském, 48V systém budete mít, tak vás uložení 1 kWh bude stát 1 korunu. Jo, to jenom hovořím o tom. Vy si to zaplatíte celou fotovoltaik, vy si koupíte střídač, vy si koupíte baterie, vy si koupíte panely, vy si to nainstalujete, takže zaplatíte peníze za instalaci, to vás bude stát něco. A teď ta baterie má takovou cenu a takovou životnost, většinou to bývá 4 až 6 tisíc cyklů, že to, že do ní uložíte kilowatt hodinu, kterou jste si zaplatil, vyrobil, udělal, tak jenom to uložení vás vyjde na korunu. Když použijete ty drahé vysokonapěťové systémy, které třeba instaluje teďka ČES, nebo instaluje to E.ON, instalují to ty fotovoltaické montážní firmy, tak to bude ještě dražší, tak to bude stát třeba 3 koruny to uložení. To znamená, vy si vyrobíte vlastní proud a jenom to, že se ho uložíte na večer nebo na půlnoc, tak jenom za tu jednu kilowatthodinu toho uložení dáte tyhle ty peníze. Takže je to skutečně na hlavu postavený, celý tenhle tento obnovitelný zdroj je skutečně obhajitelný pouze na nějaké samotě, kde ekonomicky obhajitelný na nějaké samotě nebo na nějakém dopravním značení, kde 5 kilometrů kolem není žádný elektrický rozvod, to znamená, je potřeba tam skutečně tu elektriku nějakým způsobem na tom místě vyrábět. Jinak je to ekonomický nesmysl, ale samozřejmě poskytuje vám to tu bezpečnost, to znamená tu nezávislost ve chvíli, kdy ten proud nebude v té síti, tak samozřejmě ten střídač, který umí pracovat i bez té elektrické sítě, vám ten proud z té baterie poskytne, nevyteče vám mrazák, neskazí se vám zásoby jídla, budete moct si pustit v zimě oběhové čerpadlo ke kotli, abyste si zatopil. Samozřejmě ta baterka nebude mít asi sílu, aby vám ohřála teplou vodu v boileru elektrickém, ale vy si ohřejete právě v tom uhelném kotli nebo v tom kotli na dřevo a umyjete se v teplé vodě a podobné věci. Pustíte si čerpadlo ke studni, aby vám vyčerpalo vody z vaší studni, kterou máte, jestliže ji takovou budete mít. Takže je to o bezpečnosti, za kterou zaplatíte velké peníze, nikdy se to nevyplatí, nikdy se to nevrátí. S tím zastropováním cen, které teďka je na těch 5 korun za kilowatt hodinu, je to skutečně výdaj jaksi nevratný, nicméně můžete žít více v klidu. Další dotaz. Hezký večer všem. Jaký máte, pane Skalický, názor na páteční demonstraci? Děkuji za odpověď, píše paní posluchačka Hana.
To je ta demonstrace pana Vrábela? Ano. No, já upřímně řečeno, mě trošku zamrazilo. Já sleduju ten seriál Kupředu do minulosti, který dělá paní Kociánová, a ona tam měla dvakrát rozhovor s panem Vrábelem. Mně ten člověk ne úplně sednul, ale samozřejmě to je... Mně taky ne. Tak, ale to je samozřejmě jako na pocity nedejme. Nicméně, když si ten druhý díl toho Kupředu do minulosti pustíte, tak pan Vrábel tam povídá, on tam se vyspovídává z těch svých finančních problémů a říká tam něco v tom smyslu, že až ty problémy pominou, takže bude muset vrátit nějaké peníze panu Karlu Janečkovi, což je jeho kamarád, protože se cítí povinován jako kamarádovi ty peníze, které mu pan Janeček půjčil, mu je vrátit. A ve mně hodně hrklo, protože pan Karel Janeček je velmi bohatý člověk a jeho bohatství, jak on sám říká, spočívá v tom, že obchoduje na burze. Ten obchod na burze pana Janečka spočívá v tom, že ve chvíli, kdy někdo nabízí akcie třeba za 9,90 nebo 9,99 a někdo jiný akcie poptává za 10, tak on to udělá tak, že ty jeho počítačové systémy, které provozuje, ty akcie za 9,99 koupí a za 10 prodají tomu zájemci, že prostě spáruje tu poptávku s nabídkou a ten malinký fufník na tom vydělá. A ten jeho výdělek je samozřejmě významný proto, že těch akcí je obrovské množství. A když se na tím člověk zamyslí, tak zjistí, že de facto pan Janeček vydělává na chybě burzy. Jo, kdyby prostě ta burza poskytovala tu službu pořádně, tak samozřejmě poptávku, nabídku těm lidem spáruje sama, tomu, kdo poptává, tak mu to sežene levnějc o něco málo, tomu, kdo prodává, mu to prodá o něco dráž a sama si třeba třetinu toho nechá za to, že to zprostředkovala ten obchod a že jim to dala za ty lepší podmínky, než oni si nadiktovali. Je to věc k programu té burzy, je to, samozřejmě přišlo to sem, nebo přišlo to víceméně na svět s elektronickým obchodováním, protože jak se zvedaly ty plácačky na té burze, tak samozřejmě tohle to vůbec tam nemělo prostor, tenhle druh biznesu, co dělá pan Janeček. A říkám si, kdyby ten globální organizovaný zločin, který tu burzu provozuje a jejíž prospěch pracuje, ta burza vůbec existuje, kdyby to nechtěl, kdyby ten pan Janeček vadil, tak mu ten biznis jeden den zruší. A ono se to nestalo. Proč se to nestalo? Proč můžou lidi jako pan Janeček párovat obchody na burze a žít z chyby burzy poměrně bohatým životem? Proč to tak je? Proč jako ty mu nechávají ty peníze? Jaký k tomu mají důvod má nechávat peníze? Takže mě samozřejmě vazba organizátora demonstrací, jakoby hlavy toho jaksi toho lidového hnutí nějakého nového, nové strany nebo nového hnutí, vázaná na někoho, kdo žije z toho, že ho burza nechává párovat nabídku a poptávku, tak jaksi ve mně vyvolává trošku mrazení. Trošku víc. Takhle bych to nějak viděl. Takže já se demonstrace jaksi nezúčastním a říkám si, že jsme na tom asi hůř, než jak si myslíme, protože ono to funguje tak, že jestliže odejde nějaká špatná jaksi garnitura, tak bude nahrazená jinou a ty pánové v pozadí už asi vědí, kterou třeba, že? Přesně tak. Navíc já jsem se dneska hovořil s energetickým odborníkem, kterého si nejvíc velmi, velmi vážím, Vladimírem Štěpánem, a ten mi právě říkal o jednání s panem Vrábelem a s dalšími, tak mi říkal věci, které teď nebudu říkat, protože na to není čas, ale vážení přátelé a posluchači, Vladimír Štěpán u mě bude vystupovat příští týden v úterý, to je přesně za týden, kde bude zřejmě hovořit i o tom, proč nebyli připuštěni odborníci na tu páteční demonstraci. Takže to jenom k tomu problému.
No a já tady mám další dotaz. Dobrý večer vám oběma. Chtěl bych se zeptat, jak se jmenuje ta kostka sušené potravy a kde ji sehnat? Děkuji, ptá se Ivan. Dejte si do vyhledávače koupit NRG5. NRG5. NRG5 koupit a vám vyběhnou prodejci, kteří to prodávají. Pohlídejte se, aby to bylo čerstvý. Když to bude čerstvý, má to životnost už 20 let, to znamená, dostanete balíček, kde bude napsáno, že životnost je do roku 2045. Je to i zavařený, to znamená, že když to bude v malinkém vlhku, tak vám sice splesnivý ten papírový obal, ale nesplesnivý ten vnitřek. Má to konzistenci a chuť pilin, nicméně poskytne vám ta jedna kostička půlkilová, vám poskytne výživu, kdy budete schopen fungovat jeden den a nepocítíte nějakou újmu na zdraví. Samozřejmě nenabádám nikoho, aby se tím začal živit, ono by to i bylo dost drahý, ale říkám, je to o tom, že když by došlo na nějaký nejhorší a museli jste opustit bydliště a třeba jít 3 dny někam pěšky, tak je to asi nejlepší možnost, jak nějakým způsobem na té cestě netrpět a nedojít k nějaké zdravotní újmě. Tak teď jsem vzal telefon z Německa, nevydržel volající, takže ho mu znova. Tak dobrý večer. Slyšíme se? Haló, haló? Neslyšíme se? Ne, tak to nejde. Tak vemu další SMS-ku. Dobrý večer. Asi posluchač čekal z rádia, tam je zpoždění. Dobrý večer. Přehnaná digitalizace státu má odvrácenou tvář právě v podobě totální nefunkčnosti státní správy a na ní navázaných činností a k fašistům na Ukrajině. Tady na ně vybírají ti pošuci LGBT a fašouni tam takové mlátí i vraždí. To je až tragikomické. Zdraví Jirka z Pardubice a díky za skvělého hosta. Připojuji se k tomu hodnocení i já. Tak ano, přesně tak. Na Ukrajině těm LGBT moc pšenka nekvete a oni přesto se tady skládali peníze, včetně normálních občanů, na ten tank Tomáš a teďka ještě na munici. A já jsem se dočetl někdy, že ten tank se dostal na tu Ukrajinu a sotva tam přijel, tak byl zasažený a zničený. Já nevím, jestli je to pravda, ptám se, jestli nemáte podrobnější informace, pane Skalický. Nemám žádnou informaci, ale říkám, jedná se o jednu T-72. Ukrajinci tam ztrácí kolem 10 tanků denně, takže ta životnost toho tanku nebude vysoká. Je to, spíš si myslím, že to je jaksi politická masírka a opět víceméně snaha o narušení vztahu mezi Českou republikou a Ruskou federací, aby pokud možno ten rozvrat byl co nejhlubší a aby byl naplněn cíl té války. A cíl té války je zničení Evropy a my jsme součástí Evropy. To znamená, že pokud možno co nejvíc poškodit Evropu, poškodit Českou republiku ve chvíli, kdy budeme odděleni od dodávek energií a surovin z Ruské federace, ten cíl se podaří naplňovat. Na druhou stranu, čím dříve ta Evropa bude zničena, tím dříve asi ten zadavatel války povolí těm ukrajinským loutkám nějakým způsobem tu válku ukončit, i když si nedokážu představit, jakou formou, protože ta představa o tom, že by třeba ta Ruská federace udělala kroky, které považuji za nevratné a nešťastné, a to je to připojení těch území k Ruské federaci, tam určitě mělo dojít nějaké samostatnosti těch států, ale ne připojení k Ruské federaci, to se bude navěky hovořit o anexi. A pochopitelně to mírové řešení tam bude velmi problematické, protože Ukrajina si bude nárokovat ta území, která v současné době byla připojena k Ruské federaci. Ruská federace bude říkat, že to je nedotknutelné území Ruské federace, které bylo odsouhlaseno v referendech. Ta referenda nikdo nemohl zpochybnit, protože samozřejmě ty občani hlasovali tak, jak hlasovali, a hlasovali zejména protože si mysleli, že už bude klid, a on ten klid stejně samozřejmě není. Takže tamto rozčarování bude obrovské na všech stranách a plus k tomu ještě přistupuje to, že kdyby měli nějakým způsobem, nebo kdyby nějakým způsobem politicky někdo tlačil Ruskou federaci, aby ta území
přenechala zpátky Ukrajině, tak nevím, co by se stalo s tím obyvatelstvem těch oblastí z toho důvodu, že ti Ukrajinci, ten ukrajinský fašistický režim je velice krutý a prakticky masakruje to obyvatelstvo, které jaksi považuje za nedostatečně lojální tím svým ukrajinským myšlenkám. To znamená, že tam si nedokážu představit ani to řešení toho míru v současné době, jak by to mělo dopadnout, protože prostě ta situace od toho února vyeskalovala natolik, že ta smírná řešení, která třeba se nabízela v tom březnu, dubnu, tak ta jsou pryč. Další věc, ti Rusové zase nejsou zase takový velký lidomilové, oni nechali těm obyvatelům Donbasu si to vybojovat. To znamená, že Ruská federace má problémy s tím, že vykazuje, nebo že by měla vykazovat vysoké ztráty Rusů v bojích. Takže ty nejhorší bojové operace samozřejmě nesly na svých bedrech jednotky Doněcké a Luhanské. Mm, tam padlo obrovské množství těch bývalých občanů Ukrajiny, nyní občanů Ruské federace z těch oblastí dotčených. A já si nedokážu představit, že by prostě v současné době někdo řekl, tak a vracíte se zpátky a jsou z vás opět Ukrajinci po té, co z vás polovička umřela. To říkám, to je já si jako krom toho, že teda to válečné štvářcí a ty loutky prostě nějakým způsobem na těch špagátkách dělají to, co ty loutkovodiči poroučí, tak ve chvíli, kdy ty loutkovodiči prostě řeknou dost, nás už to nezajímá, ta Evropa je zničená dost, ta Evropa je prostě zpátky ve středověku, tak už si dělejte, co chcete, tak já upřímně řečeno nevím, co kdo s tím bude moct dělat. Jo? Je to poměrně dost stresující pocit, že jsou to Ukrajinci, jsou to Slovani, Rusové jsou to Slovani a že to řešení tam nějakým způsobem jako vidím poměrně špatný z toho důvodu, tak jak je ten zločin celý rozehrán. A to je v podstatě odpověď i tady našeho posluchače Ferdy Stachovska, protože ten se ptal, jestli vůbec existuje nějaká šance na ukončení té války. Já taky žádnou šanci teďka momentálně nevidím. Každopádně ale, pane Skalický, četl jsem, že Rusko je po dlouhé době prvním státem, který se postavil vojensky Americe, protože Spojené státy jsou hlavním hybatelem té války a hlavním vyprovokovatelem té války. Podívejme se jenom na to, jak se přiznala paní Victoria Nuland, že to stálo 5 miliard dolarů, aby se povedl v roce 2014 Majdán. Ano, to samozřejmě, ale zase já bych to neprezentifikoval na Spojené státy a já se nechci dopustit toho, co se tady dopouští, čeho se dopouští tady mediální žumpa a Česká televize a Seznam a tyhle ty hrůzy, abych vyvolával nenávist vůči občanům Spojených států. Občané Spojených států mají v současné době jedinou čest a to je to všechno platit. To znamená těch 40 miliard, které se tam teďka zase mají posílat a všechno, to všechno platí americký občan. A americký občan je obětí toho globálního organizovaného zločinu, to znamená ve finále těch 40 familií, které nějakým způsobem si osobují právo vládnout světu přes zákon z roku 1913 o Fedu ovládly Spojené státy, protože jim tisknou peníze, tím pádem cokoliv chtějí, to si natisknou, to mají. Přes Bretton Woodský systém ovládly celý západ, přes ty události v roce 89 ovládly bývalou východní Evropu, co znamená včetně nás, stali jsme se opět vazali těchto zločineckých familií a v současné době samozřejmě mají ambice ovládnout Rusko, nicméně zatím Rusko je poměrně dost silné, to znamená, že přímá konfrontace nepřipadá v úvahu, protože by to bylo pravděpodobně, jaksi důsledkem by bylo zničení světa, zničení vůbec civilizace na této planetě, tak se oslabuje Rusko a při té příležitosti v rámci toho projektu Velký reset, kdy nikdo nebude nic vlastnit, to, že budete šťastně, to už je jenom slib, který nebude splněn, ale podstatný, pamatujme si, co řekl Schwab, nebude nikdo nic vlastnit, tak ten velký reset, to znamená to zbídačení Evropy, to běží na celé na plný plyn. Je tam samozřejmě to náboženství oteplovačské, to je hlavní hnací motor, který vidíte, že nikdo neopustil, jede to dál.
to ničení ekonomik jede dál, tažení proti jaderným elektrárnám jede dál, byť neodpovídají tomu náboženství, nejsou v tom náboženství, že by byl generován ten ďábel, ten kysličník uhličitý tím tou jadernou reakcí, to není, ale samozřejmě je to špatně z nějakého důvodu. A ten důvod je samozřejmě prozaický, je to prostě zničení naší civilizace, zničení ekonomiky Evropy a ta samá tragédie víceméně se děje i ve Spojených státech, protože i to otopovačské náboženství poškozuje ekonomiku Spojených států, je tam poměrně vysoká inflace, jsou tam ekonomické problémy, byť samozřejmě menší než tady, protože tady je to komplikováno právě tím odříznutím Evropy od energetických zdrojů, zatímco ty Spojené státy energetické zdroje mají ještě vlastní a samozřejmě nakupují, včetně toho Ruska nakupují všude, jenom my jako ty loutkové evropské režimy, Scholz a podobný lidi, že jo, Maďaři se zaplať pánbu tomu vyhli, ale Poláci v tom jedou až po uši, Francie v tom jede, Macron v tom jede, byť samozřejmě má vonto a si nechává stáčet ruský plyn z lodí, ale jinak samozřejmě také tou retorikou trpí, tak ty samozřejmě se utápí v tom ekonomickém kolapsu a té cestě do pekla. Další tady dotaz. Dobrý večer, pánové. To se nenajde v této pětikolce ani jeden poslanec, kterého nežere svědomí, kam se Česká republika pod vedením Loutky a vlastizrádce Fialy umírá? Já bych v noci nespal, ale to jsem já. Díky za odpověď váš věrný posluchač Jiří Šmahel z Chebu pod Hradu. No, teď vidíte, že máme celkovou krizi Loutek. Pominuli herce Zelenského, tak v Americe sehnali Loutku, která má problémy fungovat, má problémy prostě s vyjadřováním, s chůzí, ze vším. Tady máme Loutky, které mají zjevně problémy s intelektem. Pekarová Svetrová, že jo? To je, no to je. Langšádlová, to je prostě celému světu prosmích. Takže on ten výběr je samozřejmě takový, že tam jsou lidi, kteří se tomu propůjčili asi vědomně, že nejsou tak hloupí, aby nevěděli, v čem jedou, ale třeba je na ně nějaký kompromitující materiál, musí v tom režimu být, anebo jsou tak chtiví té funkce nebo chtiví nějakého majetkového prospěchu, že se k tomu propůjčí. A potom jsou tam lidi, kteří si neuvědomují vůbec, co dělají, podle mého názoru. Prostě jejich intelektuální jaksi kapacita nestačí k tomu, aby pochopili, kam tato země směřuje a jaké škody této zemi působí. Jo? Prostě bavit se o poražení Putina Svetry, to je skutečně prostě na hospitalizaci. To jako, nemám tomu jako jiný slov. Jo? Langšádlová se vyjadřovala něco o přípustnosti jaderné války, ano, to znamená ano. O přípustnosti skončení existence českého národa a české civilizace jenom díky nějaké nenávisti vůči osobě Vladimíra Putina. To jsou prostě věci, které si skutečně zasluhují prostě lékařskou péči. Jo? To není o tom, jestli by měli ty lidi zastávat nějakou funkci, to je otázka, jestli by ty lidi měli být venku vůbec. Jako. Takže samozřejmě ti poslanci, někteří jsou jako debilizovaní, protože jsou debilizovatelní a někteří nějakým způsobem v tom systému prostě zapadli a někteří občas projeví nějaký zdravý rozum. Minister Blažek měl třeba nějakých pár normálních výroků v tom smyslu, že prostě tady nelze připustit totální rozpad společnosti. Ten člověk to prostě řekl. Takže otázka je samozřejmě jeho pozice na vládě a co on s tím udělá, co může. A vím, že má spoustu kritiků, ale prostě tohle z jeho spadlo prostě ve stavu právě třeba k tomu, že nelze tuto společnost prostě nějakým způsobem zničit a nelze nějakým způsobem vyhnat ty lidi do ulic. Tak pane Skalický, máme 21. hodinu. Ty jsme dali na radu Jirky z Pardubic ten mikrofon, tak to bylo úplně perfektní, takže to máme pro příště. Určitě to nechám nastavený tak, jak to je. Je to perfektní, úplně to bylo dobře slyšet. Tady mi psali lidi, já jsem děkoval, že to je slyšet dobře.
Pane Skalický, skvělý pořad, skvělý povídání. Já vám moc krát děkuju, že jste si na nás udělal čas. No a samozřejmě se zase někdy ozvu s dalšími problémy, s problémy, které nás tady určitě budou čekat. Takže já vám přeju, aby se vám ve všem dařilo dobře. No a ještě jednou děkuju, že jste si nás udělal čas. Tak já děkuji vám i posluchačům za trpělivost, vám za důvěru a strašně se omlouvám za tu první hodinu, kdy ty technické problémy nám znemožnily normální fungování a bylo to takové přerušované, takové roztrhané a neuspořádané, což mi velmi vadilo a kam je mi to líto, omlouvám se. Ne, v pořádku, my jsme si to vzali přes ten telefon, který by slyšel dobře. Takže krásný zbytek večera. Taky, mějte se moc hezké, dobrou noc. Tak vážení dobrou přátelé, to bylo povídání s panem Skalickým a já jsem se dneska dočetl, že zemřela Zuzana Burianová, kterou znáte určitě z televizních záznamů, divadla Semafor, hrála například i ve Vesnice Sediskové a já tady od ní písničku nemám, anebo si ji nenašel, ale na její počest, protože se mi líbila, když byla mladší, tak to byla krásná ženská, tak zemřela v 75 letech, tak pustíme na závěr, než předám vysílání dalšímu studiu, Valdu Matušku a jeho písničku pro Zuzanu. A je to Zuzana právě ta, která teď odešla tam někam nahoru. Ode mě je to dneska taky všechno a zítra od 20. hodiny tady bude Tomio Okamura a poslankyně Lucka Šafránková, která navrhovala této loutkové vládě mnoho návrhů sociálního charakteru, o kterých se budeme bavit. Ode mě je to taky všechno, přeji dobrou noc.